No já jsem poslouchal Hlas Ameriky pravidelně. Měl jsem na rádiu fixkou červenou čárku. Že potom, když tady byli policajti, když mi dělali domovní prohlídku, tak tohle všechno je docela zajímalo. A tam byly různý, tam byl Valda Matuška, když utekl, jsem slyšel večer, druhý den jsem si šel koupit hnedka LPčku, aby to ještě nestáli. No prostě jsem byl nadšený z toho, mně se to líbilo ten způsob, navíc utíct jako, že si koupí zájezd, to je jednoduchý, jo, ale dostat se tam tady tím způsobem, to bych se vyvaroval nějakým velkým lágrům a tahanicím, nechtěl jsem být nikomu na obtíž, takže jsem se učil angličtinu, peníze jsem měl vyměněny na valuty, chtěl jsem do základu něco prostě mít, abych mohl nějak fungovat. Železná opona. Hranice svobodného a nesvobodného světa. Dělila Evropu od Baltu po Středozemní moře a na západě a jihu ohraničovala i komunistické Československo. I zde to byla ostře střežená a nebezpečná hranice. Místo, kde se zbytečně umíralo po celou studenou válku. Místo, kterému bylo lepší se vyhnout. Pro mnohé však železná opona byla současně místem odvahy a šancí na lepší život. Tedy pro ty, kteří se jí pokusili překonat a rozhodli se vynaložit na to svůj důmysl a schopnosti. Vymýšleli finty a triky, jak se dostat na druhou stranu. Celá řada odvážlivců se jí pokusila přeletět. Toho, že drátěné překážky nevedou do nebe, využil i Jiří Runkas. Rozhodl se železnou oponu přeletět balónem. Tady se člověk nemohl cítit dobře, že? Protože svoboda veškerá žádná. Měl jsem jiný ambice, chtěl jsem žít prostě mezi slušnýma lidima a živit se normálně, poctivě a dostat za to zaplatit a koupit si dobré věci a žít jako člověk. Tady to nešlo, no tak jsem se pokoušel dostat ven nějakým způsobem. Jenomže to bylo dost obtížné. V té době už útěk přes zelenou hranici nebyl až tak aktuální, protože byla tady ta možnost nějakým jiným způsobem se dostat ven a o útěk přes zelenou se pokoušeli především cizinci, zejména Poláci a východní Němci a jejich pokusy zpravidla končily zadržením. Výjimečně taky docházelo k zastřelení v tom posledním desetiletí, řekněme, ale to byly jeden, dva, tři případy za rok. V některém roce nebyl zastřelen vůbec nikdo. Asi 11 let jsem žádal o devizový příslip, což to mi nikdy nedali. Potom jsem si koupil zájezd do Švýcarska, asi za nějakých 15 tisíc tenkrát, což bylo docela hodně peněz. No a nedostal jsem výjezdní doložku, takže jsem přišel o ty peníze a ještě to bylo takový trapný. Takže mi bezdůvodně vlastně zamítli cestu. Já jsem tam potom na ty policajty šel a ptal jsem se, proč mi to zamítli a oni, že mi to neřeknou. Říkám, tak tady cesta nevede, tak pak se mi dostalo do ruky vlastně ta nahrávka od Hutyry, jak se mu podařilo utíct do Rakouska pomocí balonu, tak říkám, pro mě to nebude tak složitý to postavit. Tak jsem to, prostě postavili jsme balon a bylo to. Daleko jednodušší ho bylo postavit, než zehnat veškeré informace o tom. Nikde nebyly žádné informace. Pak jsem se rozhodl, že pojedu do balon klubu do Brna za Kubičkem, který to staví do dneška. Řekl jsem mu, já jsem modelář, já jsem dělal letadla, lodě, že bych chtěl postavit model rádiem řízený. No ale tam jsem taky moc z toho nepořídil, ale někde jsem zehnal tenkrát informaci, že je mezinárodní nějaká soutěž na podzim, někde u Tábora. Tak jsme tam jeli, tam jsem zjistil, kdy to bude, protože většinou se uvádělo, že to bylo. No a tak jsme tam do kempu prostě se ubytovali, vlastně my tři, co jsme, moje žena, ten kamarád, který taky vlastně měl problém a já, tak jsme se tam ubytovali a to už jsme trochu anglicky uměli, tak k Angličanům. A furt se mi otravoval a ptal jsem se a oni, jestli taky letíme a to a já říkám, no ne, my neletíme, ale já, mě to zajímá, model si dělám, mám model. A tak jsem zase zjistil, kdy ráno brzo jeli na ty balony, tak jsme vyjeli s nima přes nějaké cesty, necesty. No a začali jsme plynovejma balonama na poli, prostě obehnali to páskou za chvíli a to bylo takový docela fofr. A my jsme se tam motali, už jsme byli za těma páskama a přišel nějaký chlap a povídá, co tam děláme.
A já říkám, chcete s něčím pomoct? A on říká, běžte ke Švýcarům. Tak jsme šli věšet pytlíky na ty plynové balony. A ty odletěli, no a pak jeli na ty horkovzdušné. Přelety balonem, to byla taková zcela výjimečná záležitost, protože už samo zhotovení balonu, který má nějakou kubaturu, tak vyžaduje prostor, vyžaduje určitou techniku, určitou technologii, kterou každý nezvládne. A i materiál nebylo snadné dostat, protože když si představíme, že bylo potřeba opatřit si řadu čtverečních metrů látky nepropustné, tak to nebylo rozhodně jednoduché, aby to neupoutalo pozornost. Člověk musel počítat s tím, že na každém stupni toho procesu může být někdo, komu to bude divné a oznámí to, to je státní bezpečnosti anebo některému třeba na stranické schůzi, a to už se zase po stranické linii postarali o to, aby věnovali takovému člověku pozornost. Všichni to bylo v dětském pokoji asi 2,5 x 3,5 metru. Všechno. Tam se to všechno ušilo, šila to žena, teda já jsem to nešil. Na ten zámkový šéf, jo, jak na riflich tady vlastně. To je, to přešije, převrátí a přešije. Akorát kamuž zase byl na cvičení, tady ten, který chudák taky dostal podmínku za to, tak mi zehnal padákovi šňury z padáku za letadlo, ty plochy. Ty mají asi, já nevím, 300 kilo v trhu, myslím, jako jsou pevný a dají se prošit, takže tam bylo 8, na těch 8 dílů bylo to spojené 8 padákovýma šňurama a dole bylo 4 kalano, které šly zase pod košem zavěšený. Tu kolibku na hořák, on to ani hutýra, myslím, neměl snad, on to nějak držel provizorně, ten hořák. A já jsem si ho udělal přesně podle toho, jak to dělají oni, ten křížový kloup. A ještě jsem to nechal pozinkovat, kamoť je to pěkný, kdyby to bylo někde v muzeu. Kamarád říká, co to je? A to bylo před Vánoci, a já říkám, to je takový dárek pro dceru. To je nějaká houpačka, říkám, no, to je pro holku, ona má. Já jsem s ním neletěl, ale já jsem ho zkoušel nafukovat vlastně na podzim, to už byl, myslím, po prašek sněhu v údolí želitavky, kde jsem si našel vlastně esičko, kde ta želitavka se točí, kde není vidět, a docela dobře to tam znám. Tak tam jsme ho nafukovali poprvně. No, to bylo vlastně poprvně a naposled. Byl jsem blízko, no. Já jsem jel pak na závody do Polska s lodíma, to byly mezinárodní závody. No a to mezi tím to někdo udal. To jestli jsem někoho vyplašil a myslel si, že už nevím. Ještě když jsem se vracel, tak mě v Náchodě vysadili z auta. Tam jsem 4 hodiny čekal v zimě, než přijeli s autem a pak... To jsem ještě si říkal, že možná v tom je něco jiného, ale... To mi řekli až Brně vlastně. Jsem celou dobu mě nechali přemýšlet, co jsem kde provedl. Celková bilance železné opony ovšem vypadá trochu jinak. Zahynulo tam celkem 350 lidí, civilistů prakticky. A z toho je asi 250, zaokrouhleně, asi 250 bylo zastřeleno a asi 90 jich zahynulo v elektrické pasti, na elektrických drátěných zátarasech, což byla stěna napájená vysokým napětím, která při doteku usmrcovala. Na to doplatili zejména, řekněme, po tom roce 56, tak nějak, kdy byla větší vlna utečenců nebo běženců přes Československo z Polska a z NDR, tak zejména tito lidé tam hynuli na té stěně vysokého napětí. Následovalo? Dvouměsíční vazba, pak mě pustili na podmínku, no a pak jsem dostal podmínku kolik 30 měsíců, nějak na 3 roky nebo tak nějak. Já potřebuji pohyb, já potřebuji prostor a tam prostě v jednici, že to bylo, nejhorší byl víkend, já jsem se těšil na výslech už. Takže aspoň se člověk prošel kousek a s někým mluvil. To bylo blbý, to byl dlouhý čas pro mě a nepříjemný. A když jsem vlastně se setkal poprvé s obhájcem, oni mi řekli, že můžeme svýhat, což je blbost, to nejde. A když tam přišel obhájce a řekl mi, že to vypadá na 8,5 let, tak jsem se úplně zesul, jo. To prostě bylo špatné.
doma, domovní prohlídky, vyslechy, že žena s tým kamarádem ti byli na 48 hodin ve vazbě, že mě řekli, že dceru dají do děcáku a že nás zavřou všechny a pak jezdili je vlastně vyslychat do podniku, kde dělala. Takže ona měla taky plno vyslechu. Nebyly jenom oběti, které tady zůstávaly, kteří zahynuli na těch drátech, ale jsou tady oběti mezi lidmi, kteří napomáhali tomu útěku, kteří třeba je poradili nebo uschovali, nechali přespat toho člověka, doprovodili ho na hranici, tak na to pamatoval potom ten zákon 231 tím, že za takovouhle pomoc to znamenalo 1 až 5 let odnětí svobody. A na to doplatili tisíce lidí, takže jsou to tisíce let ztráty svobody pro lidi, kteří sami ani nechtěli utéct, ale přesto byli obětí té železné opony. Já jsem malá rybička, já prostě... Jsou tady lidi, kteří byli daleko hůř postižený a nikdo se nevomluví nikomu. Já nevím, tady já myslím, že snad ani ve školy se to nevyučuje, že ani knižky na to nejsou. To mělo být zakázané přece. Ta strana měla být zakázaná. Dneska, když vidím v televizi, že se vysílají filmy pro pamětníky, které jsou zmanipulované, které nejsou založeny na pravdě, tak když ten mladý člověk, který to neví, tak jak to má brát? To je přece blbost.